Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 6, plný čtverec. A já jsem vás u předešlého cvičení, třetího cvičení, zapomněl na začátku videa pozdravit, tak se vám dodatečně omlouvám. A nyní tuto stránku dokončíme čtvrtým cvičením. Takže čtvrté cvičení, přečteme si co? Nejdříve si přečteme zadání a to zvládneme všichni najednou počítej a napiš. Matýsek mi tady ukazuje, co mám počítat. Jo, mám počítat rozklady. Jak bych si tohle mohl představit? Jako kdybych měl víc takových ručičkových rozkladů pod sebou a místo těchto těch tří zadání to bylo napsáno takhle, že 6 rozložíme na 4 a něco, 0 a něco, 2 a něco. Rozumíte? Bezvadný. Tak já bych to zkusil vypočítat. No, nejenom vypočítat, ale také se podívat na znázornění. Takže, co jsme tam měli napsané? A vzal jsem si do počítadlo. 6 rozložíme na 4 a něco, nula a v pravé ruce nevím, co je a dvě a něco. Tak, já si tam dám takhle matýska a teď to tam budu dávat. Takže šest rozdělím na čtyři, čtyřkový pásek a ještě to zaplním. Výborně, říkáte dvě. Tak, čtyři a dvě. A já si tuhle tu možnost takhle vyndám. Potom 0, tak sem nedám nic. A co? No, tak to mi to tady zbude celý. 0 a 6. Tak. 0 a 6, pěkně to dám takhle pod sebe. Nebo na, hele, tady byly 4 a 2, a tady bude 2 a 4. Tak, to máme vyřešené, to, co máme tam v zadání, ale já mám takový dojem, že je ještě víc řešení, kdyby tady bylo víc řádku, ale to zkusím, jestli na to přijdete sami. Tak, jak to tady bylo? Nejdříve dopíšu, 6 rozložím na 4 a 2, nebo na 0 a 6, a nebo 2 a 4. 4 a 2, 2 a 4, jo, ta v oboje to dává. 6. Tak fajn. Co vy na to? Pětku, rozklady s pětkou a čtyřkou, abyste zkusili sami. Hm? Tak se do toho dejte, přerušte video. Tak máte, tak u té pětky to zkusíme vyřešit ještě společně. Tak, jak rozložíme pětku, ale já jsem zapomněl, Jaký je tady zadání? Pět rozložíme na dvě a něco, jedna a něco, čtyři a něco. Snad si to zapamatuju. Tak, pět rozložíme na dvě a něco. Potom tam bylo jedna a ještě něco a čtyři a ještě něco. Tak, matýska musím posunout, protože rozkládám pětku. Takže dvě a sem se vejde tři. Mhm nebo, a já si to tady takhle vyndám, tak, nebo na jedna a čtyři, uh -huh. nebo, zase si to dám takhle, ano, musí to všechno takhle dohromady být stejně dlouhé, nebo na čtyři a jedna, hele, čtyři a Jedna. jedna a čtyři, čtyři a jedna, oboje je to pět. Jenom jsem to takhle přehodil, vidíte to? Tak fajn, tak se vrátím do učebnice. Takže pětko rozložím na dvě a tři, jedna a čtyři, čtyři a jedna. A já mám takový dojem, že to taky nejsou ještě všechny možnosti. Zkuste přijít na ty další. No a tady to už mi prosím nadiktujte. Takže čtyřko rozložíme na jedna a... Že nevíte? Tak počkat, ještě se to dá udělat takhle na kolečkách. 4 rozložíme na 1 a už to tam vidíte. 3 nebo na 2 a vidíte to? 2. Tak, nebo na 3 a 1. Fajn, tak jsme to dali dohromady za pomocí koleček. Ukazují řešení, svítí zeleně, máme to správně. Tak, pochopili jste rozklady? Tohle to znázornění? Bezvadný, gratuluju.